Jak fungují nejvýkonnější stroje v České republice, které vyrábí 1/3 elektrické energie jaderné elektrárny? To si povíme v tomto videu. Abychom vše dobře pochopili, začneme od nejmenší části jaderné elektrárny, od atomu. Každý jistě ví, co je atom. Skládá se z protonů, neutronů a elektronů. Protony a neutrony tvoří jádro a elektrony obíhají kolem. Ale co je samotným zdrojem energie? Seznamte se se štěpnou reakcí. Ne, nepleťte si to se Štěpánovou reakcí, to je něco úplně jiného. Jaderné štěpné reakci dochází, když neutron narazí do jádra těžkého atomu, jako je uran 235. Jádro uranu neutron pohltí, získá energii, rozkmitá se a rozdělí se na dvě menší části. Tyto části se od sebe rychle vzdálí. Brzy jsou ale zabrzděny nárazy do okolních atomů. Takže nám nakonec zbydou dva lehčí atomy a dva velmi rychle nabité neutrony, které naráží do dalších jader atomů uranu 235 a ty do dalších a tak dále a tak dále. To nazýváme řetězovou reakcí. K tomu se nám ještě vytvoří velké množství tepla, ale víc, než když se potíte u zkoušky z fyziky. Aby se zvýšila účinnost štěpné reakce, používáme tzv. Moderátor. Je to většinou voda. Moderátor zpomaluje nabité neutrony a zvyšuje tak šanci, že se neutron trafí do jádra atomu. A také se využívá k absorpci přebytečných neutronů. Štěpnou řetězovou reakci dělíme na nekontrolovanou a kontrolovanou. Nekontrolovaná je tohle. Pro kontrolovanou používáme tzv. Regulační tyče, které pohlcují určitý počet neutronů a tím regulujeme řetězovou reakci. Regulační tyče jsou většinou z kadmia nebo boru. Teplo ze štěpné reakce potom ohřívá vodu primárního okruhu. Primární okruh je okruh, který přímo přichází do styku s vnitřkem reaktoru a je tak radioaktivní. Aby vše bylo bezpečné při poruše nebo přírodní katastrofě, je primární okruh uzavřen do betonového kontejnmentu, který dokáže zabránit úniku radioaktivity. Ohřátá voda primárního okruhu putuje do parogenerátoru, kde ohřívá vodu sekundárního okruhu, která se mění na páru. Voda sekundárního okruhu by už radioaktivní být neměla. Pára sekundárního okruhu roztáčí turbínu a ta je napojena na generátor elektřiny, která se potom transformuje a posílá do sítě. Pára se v turbíně ochladí, protože předá část své energie. V kondenzátoru se ochladí natolik, že se skondenzuje a stane se z ní voda. Ohřátá voda terciálního okruhu teče do chladící věže, kde se ochladí až na 23 stupňů Celsia. V České republice máme 2 jaderné elektrárny. Je to jaderná elektrárna Temelín s 2 reaktory o celkovém výkonu 2250 MW, spuštěnou v roce 2000. A Dukovany s 4 reaktory o celkovém současném výkonu 2050 MW. První blok elektrárny byl uveden do provozu v roce 1985 a zbylé 3 bloky v roce 1987. V současné době se plánuje dostavba dalších 2 reaktorů. Všechny reaktory v Temelíně a v Dukovanech jsou typu VVER. Je to typ, který jsem dnes popisoval. Existují i další jaderné reaktory v naší zemi, ale ty nejsou přímo určeny na výrobu elektřiny, ale na testování. Příkladem je zkušební reaktor v Řeži u Prahy. To je ode mne vše. Pište do komentářů, jak se vám video líbilo, nebo pokud jsem měl ve videu nějakou nepřesnost, něco jste nepochopili, neváhejte psát. Jsem rád za každou zpětnou vazbu. Pokud máte nějaké návrhy, o čem bych mohl natáčet, kontaktujte mě na mém e-mailu. Odkaz v popisku videa. Díky a ahoj.